Hive, budu hrát Skywars a jo, užijte si video, takže už přepínám trošku pohled. Pardon, bude se to trošku sekat, protože tady je hodně hráčů a já to mám na telefonu, teda na tabletě, na Skywarsu. A budu hrát tady tu modovanou, že no je dvakrát modovanou a jednou, dvakrát, třikrát tu normální Skywars. A to je všechno, prostě si užijte video. 20 lajků pro další díl. A prosím, nahoďte odběr. Jo, moc nebudu mluvit, já se budu soustředit víc a zkusím to. A pak, když budu mít už na počítači, tak budu zkusit dělat pasní na Skywars. Teď to ještě tady nebudu dělat, protože se mi to buguje a nemuselo by to dopadnout dobře, protože bych do té pasti spadl já. Třeba. A to se vyplatí. Jak říká každý youtuber, to se vyplatí. Je, takže like, odběr a to je všechno. Je to prostě zdarma, já už stačí přihlásit. A ne, vy dejte 7 těch lajků. A jestli se ptáš, ale Matixy Matixy, jak máme dát 7 lajků, tak si slavíš 7 účtů, prostě klasika. Co si tako myslíš tady? Budeš mít, nevím. Tak já už přestanu trošku mluvit, budu mluvit jako někdy na to i zapomenu, takže ježmarja, to se buguje teda. Můžu to hrát dobře, když se mi to nebuguje. Tady byl borec, který spadl. To je můj, počkej. Dej mi please. Počkej. Tak, diamant. Tak, můžu. Víš, jak jsem to nedostal. Nikdo no. Pojď, Ender Pearl. No, stejně to je k ničemu. Já nemám žádný armor, já jsem... A jako... To je fakt výborný, prostě bez armoru. No. Tak jak to musím uhrát. Musím dát tam ten emerald. Tak. To je můj jako. Děláš si se mě srandu. Ono to spadlo úplně do vojdu, takže si musím brát nohy. Pojď, armor. Prosím, no to jsou boty podle mě. Ne, meč. Nice, enchantovaný. Kde jsou další diamanty? Já jsem fakt Ach jo, to jste neviděli. Že se to buglo. No teď se to taky buguje při parkouru, prostě já to ne. Tady je hodně lidí, kdybych hrál na solo, tak no to se taky buguje, tam je taky hodně lidí celkem. Takže pardon, nestěžujte si do komentů. Tak potěší mě ten like a pak když budu mít dost peněz, tak si koupím počítač a budu natáčet, takže prosím hlavně odběr, prosím nebude mi se to bugovat, budu natáčet lepší videa, když budu mít ten počítač, takže fakt prosím ten odběr. Takže pár videí nebude bez editu, protože se mi můj editor smazal a nemám tam teď VIP a nechci to teď kupovat, protože nevím. Takže toto video bude bez editu, tak si prosím nestěžujte, že to nemá edit, že co to jako je za video, když to nemá edit, prosím jo teda. A já to nemám žádný diamant. Jak vypadá diamant, jako to je diamant? Ne, to je redstone. Já to nepoznám kvůli toho peku. A já nemám žádný armor. Umíš stavět vůbec? Jo, borec to neumí.
Ježišmarja, já jsem teďka udělal velkou chybu. Teď si mohl chcípnout reálně. Protože, jestli jste se možná všimli, že já jsem myslel, že to dostavil, takže jsem mohl umřít. A to by byla velká chyba, protože tak dobrý youtuber to nemůže dát na YouTube. Takže to by možná nebylo ani na YouTube, takže bych se umřel. A bylo by to celkem trapný. A já jsem prostě, že neumřu. Já můj teammates to dali. Kamo! Já jsem to. Mě to buguje, ale teď jsem to ale pak Kámo, já nevím teďka, jestli to byl teammate, nebo něco, já jsem se lekl, tak jsem skočil tam, tak teďko kámo nezabil je, já jsem mu šel pomoct, on odejde, kámo, prostě to má totální logiku. Prosím, ale fakt, dejte tam odběr. Jsem s teammatem, protože takovou lajku nemám. A je na praseti, který lítá, kámo. Já jsem ještě noob, protože já to hraju od znova a takže se vám omlouvám, že nemám takové dobré ty. A nechci ani to, nebo jak to získáme pár těch, tak budu mít nějaké lepší ty hoverboardy, nějaké prostě věci, budu mít lepší prostě. Mám bugy. Ještě si pak dáme jednu hru, já jsem říkal sice 2, ale máme na to dost minut. Takže umírám, tak nemáme tak dobré hry. Nemám tak dobré hry já, protože vy jste určitě lepší, protože já tady hraju na tabletě, ale vy můžete hrát na počítači. Já vám dám tutoriál, když napíšete do komentu a když tady bude 20 000, ne, 20 000 ne. Když tady bude 10 000, ne, 100, no 1000 lajků, teda odběru, tak natočím video, jak zdarma nainstalovat Minecraft na telefon. Na počítači už to hodně lidí zná, já nemám počítač, takže to jsem ještě nezjistil. Ale na telefonu jsem to zjistil, jednou jsem to udělal a teď to mám tady. Pojď. Komu on chodí totálně retardovaně. Já říkám, kill, ne. Ne, kamo, on mi to neuznal. Já jsem měl ten kill, kamo, on skoro umřel. Jestli chcete, natočím taky song a jo, to nebudu vám říkat lidi, protože to zní hrozně, ale jinak ten song bych mohl natočit ale fakt třeba 100 000 odběratelů. Jinak na song asi ne, kámo, protože to ještě nejsem, já nemám moc dobře songy, jsem sám, ne, tak nejsem sám. To je nějaký dream fake, já vám ukážu můj skin, počkej. Tak, enable settings, dělej, nastavuj. Ježišmarja, to jste neviděli teda. Dobré, tady, takže to. Pardon, že teďka jste viděli video, protože nešlo mi enable settings tohle. A teď to nejde otevřít, ta česka. Já fakt nemám tolik věcí. Ten sápek mi to Já dneska jsem vyhrál fotbal, dneska jsme vyhráli 5-0. A to se fakt vyplatilo, protože jako kámoš dal, kolik dal? Počkej, a to má nějaký enchant? Self-breaking. Co to je za enchant? To je jako nekonečno? Ne. A to se samo ničí. Tak to se vyplatí celkem. Protože já můžu trolit typky prostě, že půjdou prostě a ani si nebudou myslet prostě. Jo, anebo, ne, yes, mám to. To místo buguje, ale.
Pojď. Ne. Kamo, kdo to je? Však to byl můj teammate. Ne? Já jsem tam byl jenom s teammatem. Aha, někdo si tam hodil perlu. A shodil mě. Jinak to nevidím teda. Já teď jdu na to normální Skywars. 2x, 3x. Survive, přežijte. Prostě není klasické. Tak mám to? Ne. Tak budou asi 2 hry, protože teď to vidím, že se to nebude moc bugovat. Já co? Musím zúčit chestplate, já už kašlu na to. Tak jo, 3, 2, ne kamo. 5, aha, 15 ještě. Tomu tak to jsem mohla vybrat všechny čestky. 10, 9, 8, 7, kamo, dělej. 5, 4, 3, 2, 1. Ježišmarja, jsem trapný, kamo. No tak to teda dopadlo, to video, kamo. Klasik, já to jsou ty klasické a to jsou ty laky. Já dám Classics a jdeme solo, já dám solíčko. Budu solovat, já budu solovat. Nebudu prostě s teammatama. Bez tak to bude. Bez tak to bude prostě zase tamto. Co minule, akorát bez teammatů. Ne, podle mě tam ne. Jo, to je ty čestky. Dělej. Kamo, ne, co to mám? Šlech, co to je za poušny? What? Co to je za poušny, kamo? What? Tak já, pardon, že jsem se nikam ještě nedostal, ale co to je za poušny? Jedu na tomto hovorce. Vlastně. Počkej, toto je healing, yes. Nice. Jo, aha, to mi dá speed. Kamo, on se mi vyčerpal. Děláš si srandu. New game dáváme. Jako to je dobrá. Hra tohle. Takže jako... Chtěl bych natočit i nějaké hororovky, ale... Říkám tohle třeba. Dělej. Já nevím, co jsem dal. Aha, šípy a luk, kámo, nice. Já nevěděl nic prostě. To mi je jedno, co jsem prostě to. Tak, Kubu. Jsou asi klasické jako tyhle. Ne, to nebudu lidi, to nebudu ještě. Kamo, nice, bro. Yes, kámo, dal jsem mu. Ne.
Nikdo si nejde pro mě. Já to takhle vymyslím. Ne! Já jsem se neodrážel tou obrazovkou, já jsem fakt... No tak to se neviděl, jo? Dívej, jo, tak tady se můžou kupovat ty věci. Já jsem si chtěl player flag, no to... Ne, tak to ne. Co to je za mapu? Hej! Tady, tahle bude možná dobrá, to je taková lavová. Budu natáčet můj první Minecraft Survival. Ne, dělám si srandu, já už hraju Minecraft a dost dlouho a budu začít natáčet ale rovnou z mého domu, protože nechci to dělat znova. Kde jsou? Tam je borec. Jsem to ještě nevybral. Takže oba dva to chcípli, kámo, nice. Nebo tady doskočili. Takže jde. Vyhnout, nebo to co jako. Ne! Co to bylo? Tak čau. Tohle bude konec tohohle videa, takže čau.